Čaute a já vás vítám u nového videa, já jsem tady ve Fish a já tady budem chytat ryby. No z minulého videa víte, že jsem točil Fish a byl na servery lag, ale já jsem si odvtedy nafarmil moc peněz, lebo býval Aurora lag, takže jsem si moc našetril. Takže já chtěl si jeden zase šetřit. No, mám tady jednoho mosasaura, který je úplně slabý, takže si ho jdem vylepšit. Kdybyste nevěděli, že jak si vylepšíte ryby, tam musíte jít do Moosewoodu a tam půjdete za takovou paní a tam pokecáte s ňou a koupíte to a potom se vám ta ryba vylepší, bude mít více kilo a já jsem nabúral. Jedna to se seklo, no už se to naseklo. Už jsme konečně na Mooswoodě. Takže já vám jdem ukázat, že jak si vylepšíte rybu nějakou mytickou. Kdybyste věděli, že nejlepší prut ve Fish na farmení peněz je Mythical Rod. S ním si nafarmíte moc peněz. Všecko mytické může být farebné a to potom bude drahší, než to bylo. Ale více se mi líbí tento, lebo tam má větší tu plošinku na chytání. Takže jdem vám ukázat, že jak se vylepšují ty ryby. Já si zaberem do ruky tu rybu, kterou si chcem upgradeovat a půjdem k také paní, která je tady. No, normálně s ňou pokecáte si s ňou. Haló? Haló? Co je? No, snad už to půjde. Musím počkat. No snad se to načítá, jestli se to nenačítá, tak vám to asi neukážem. Aha. Kašlem na to. Zkusím toto. Nic tady nefunguje, žádné tlačítka to nejsou, takže kašlem na to. Tak to nejde, tak já jdem na Ancient Isla, jdem chytat. Počkej, najprv si prodám inventory, lebo já potřebuji nějaké prašulky. Lebo prašulky jsou důležité, lebo já si šetrím na jeden prut, který se volá Trident. Vzal inventory, no není to jako dost. Nedostal jsem jako dost peněz, ale hlavné je, že jsem z těch ryb dostal peníze. Ježíš, co zase gameplay pauset. OK, jdem na loď. Jdem na loď. Sadne si do lodě. OK, jsme tady. Takže asi na hodinu schválně se mi zabere. Fish barrel. To je k tému, aby ti to dalo ryby. Toto je nějaká normální ryba, klejsík. Vidíte táto, vidíte, že mám moc velikou plošinu a chytá se mi na ní lepší Mosasaurus, kolosálka. Toto tež nevím, co je. Já nechcem samé sod. Já nechcem další sod. Já potřebuji mytiky. Píráňa.
mytika. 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 OK, tak to má vytáhnuté hned. To sú také tie megalodónové časti. Ja už mám tady 62. level. Krejtka. Krejtka. Otvorím si krejtku. Bagel. Počkaj, bagel. Kde je bagel? Tak toto je naprdná vnada. Takže nahodíme si nejaká normálna ryba. Toto už je něco větší, 50 kg. Ale chytil jsem větší a to je Mosasaurus. Já jsem chytil moc kolosálek. Já jsem chytil 100 kolosálek. Nějaká malá rybička. To bude mulet. Když tam vytrčí hlava, tak je to mulet. Jo, je to mulet. Další mytika. Já vám tento prut odporúčam pro začátečníku, lebo má veliký lak a má velikou tu plošinu, takže pro začátečníku je to dobrý prut. Ja mám na tom hasty, takže mi rychlejší dávajú záběry. Expanus. Další návod. Zase normálna ryba. Furt iba normálne ryby. Normálnej ryby je šanca 100%. Další cod. Toto co bude zase za rybu? Co to bude zase za rybu? Piráňa. Další kód. Snad bude nějaká mytika. Jedna není mytika. Škoda. Já chcem nějaké mytiky mosasauru alebo kolosálky. Další piráňa. Najvíc se tady chytají ty piráně. Ty piráně jsou hrozba. A další piráňa. Na piráně je moc veliká šance. No toto bude zase mulet. Keď máte normálny výkričník a trčí tam hlava, tak to znamená, že to je mulet. Keď tam trčí taká malá hlava. Jedá, to jsem pokazil. Ale naštěstí tu rybu vytáhnem. Jo, je vytáhnutá. A zase ryba to jisté mi padá. Snad to bude potom to nějaká mytika alebo legendárka. Já potřebuji peníze. Povídal jsem, legendárka. Povím legendárka, povím mytika alebo legendárka a zaberem mi legendárka. Mytika, prosím mytika. No, tak ne. Já už jsem nějakého mosaura.
Však Heniak má málo peněz. Však to si našetrím na ten trident. Ten trident má moc veliký lak. Na to vám budú môcť zabírať ty kolosálky, ale Mosasaurus vám tam nezabere na trident. Lebo to má maximálku kilo na chytení iba 6000. Ja to chcem iba kvôli tému, že to má veľký lak a s tridentem by som si moc rýchle našetril na jeden taký prúd, ktorý stojí 750 000. Ty mi neutečeš, starfička. Co to bude, až to bude? Ja tak to vím, co bude. Toto. Krejtka. Ne, karbon krejtka. A ta je dobrá. Carbon crate. Ne, ja chytám zase to isté. Jaká škoda, mohla byť mytika. No zase to isté. Hej, to vypadá jak placka. No aj to je tak placka. No, ty mi neutečeš, rybíčko. Kobia. Ale táto je ťažší než tá minulá kobia. Mulet. Ja neznášam mulet. A toto co bude zase za malú rybu. Zase úplne prdí rybička. Jak mulet. No jasné, že to bude piraha. No a co bude toto? Piráňa zase? Ne, to je něco shiny. To je něco shiny. Je to něco shiny? Počkaj. Ty kokos. Tak to je teda ledová ryba. Nahodím si zase. Toto už je něco větší. Toto už má možno 1000–2000 kg. No, 1282. Ty mi nezdrhneš, rybičko. Další nahodení. Zase normálna ryba. Však furt tady padajú iba normálne ryby. Chce to už aj nejaké mytiky a legendárky. Zase piraňa. Neříkaj, že toto bude též piraňa. Co? Jede, jak ta piraňa skáče. Ne, není to piraňa. Tak. Jak to, že jsem nenahodil? Zkusím ještě raz. Tak budem nahazovat tady. Má 63. level, ale lak malý. Shardine. Proč samé noobské ryby? Já chcem nějakou velikou rybu. Ne takéto noobské. Takéto ryby chytají iba začátečníci a ne já. Já už chytám velikánské ryby, jak Mosasaurus. Já jsem svého prvého Mosasaura chytil na Stedyrod. A zápasil jsem s ním až 20 minut. A on měl 11 kg
a to som s ním 20 minút zápasil. Ale kolosálky, keď máte steady rod, tak to vôbec nevytáhnete, lebo to je ťažké, ale keď máte také udice, ktoré majú takéto väčší políčka, tak máte 100% ne 100%, ale 50% šancu, že ju chytíte. No nahodím si zase slabá ryba. Furt slabé ryby. Však za týto slabé ryby nedostanem ani jeden peníz. No zase niečo normálne. Furt iba niečo normálne. Však ja tady furt chytám to isté. Že už som to chytil 3-krát za deň, túto rybu. Typek má legendárku. Legendárnu rybu skôr. Seabass. Kaman krajtka. Týpek má istú udicu. Co chytí? Co mu zabere? Další mytiku mám. Ne mytiku, ale normálnu. Mytiku ne. Mytiku! Chcem mytiku! Kedy bude mytika? Však ja som úplne slabý, však ja mám 21 000. Zase mulet! To už není normálne s týma muletama. Ja povedala som, že to je mulet. Zase normálna ryba! Však tady furt sú iba normálne ryby. Nájdem k tej lodi furt. Nahádzujem tam a furt nic. No, haló, rybičky, berte. No, furt normálne ryby. Za tady iba jedna legendárka. A jedna mytika. Zase si nahodím. Kedy bude tá mytika? Však furt iba normálne ryby. Ty bych si ju otevřel. Úplne to, co drží. Co držal za rybu. Zase si nahodím. Zase to isté. Však ja mám furt iba to isté. To isté. Nahodím zase. A tak to není mytika. Že to je mytika. Prosím, mytika. Legendárka? Ne, to je ten Dunkleus, to je ten starověký žralok, ale je akorát zamrznutý. Ne, Digasiu Shark. No 2 legendárky a 1 mytika. A další legendárka. 1 legendárka a další legendárka. Mne už sa raz stalo, že jeden Mosasaurus a jeden Mosasaurus po sebě. Týpek tá mytiku, to sú zase tí megalodonové časti. A zase to isté. Furt tam iba to isté. To co je?
To je nějaký veliký zub megalodona. On vytáhl taky veliký zub megalodona. Ty kokos, tak to je veliký zub megalodona. Ty brďo. Normálne ryby, mulet chytám. Samé muletky. No, zase nahádzujem. Toto bude zase tež nejaká malá ryba. Rozhodol som sa zmeniť místo, takže pôjdem na druhé místo. To, co robí tá moja loď. Jestli nevíte, kde je doleté dep, tak já vám to ukážem. No tam jsou úplně L-ryby. No nejsou tam L-ryby, ale vy potřebujete v doleté deep celý bestiáři a potom si stačí iba našetřit a máte peníze na počkej. Není pri vodě portál do Vertiga? Lebo potřebuje chytit taky klíček. Jo. To když jdete rychle, tak to tam píše gameplay paused. To je úplně normálné. Zpomalujem, nechcem narazit. Ne, zase gameplay paused. No, je tady někde portál do Vertiga. Počkej, zapnu si fish radar. Tu není. Není tu. Tak jde. Je tu. Tak stačí chytit klíč ještě. Takže jdeme. OK, jsme ve Vertigu. Tady se dá chytit, skoupit Aurora Rod. Tady tento prostě nekupujte, ten je úplně na hovno. Toto není Aurora Rod. Ale vím, že se tu dá ve Vertigu koupit Aurora Rod. Tak já skáčem dole. Vertigo Deep. Já jde zkusit, či se mi to otevře bez klíčka. Lebo já už jsem ten klíček chytil, ale já jsem ho omylem prodal. Tak jdem zkusit, či mi to aj tak otevře. Otevřeš mi, kámo? Já ho musím chytit. Já ho musím mít. Takže jdeme chytit exotiku ve Vertigu. Já tady mám celý bestiary. Tady je Vertigo. Já mám celý bestiary. Já už jsem tento klíček chytil, ale já jsem ho prodal omylem. Já jsem ho chytil tady. Takže já budu tady, dokud mi ten klíček nezabere.
Spiderfish. Legendárka. No aspoň dá ti legendárka za toto video. No, tá je dosť silná. 70% minus speed. Progress speed. Tak já si počkám, než ju vytáhnem. Ježiš, to je ťažké. To je ťažké než Mosasaurus. Toto je k niečomu rubber duck. Ja už som to prodal, ale je to na hovno. Chytám rybičky. Čeho mi zabral Carbon Crate. A co je zase toto? To rozhodne ten kľúčak není. Bait crate. Quality bait crate. 4 shark candy. Potrebujem shark candy. Takže nahodím. Kedy mi zabere ten kľúček. Potrebujem exotiku, no to je malá šanca. Chytám elektrická úhora. Skoro úhora. Common crate. Nahodím. No, normálne. Ja chcem tú exotiku, ja chcem ísť do depths. Zase quality bait crate. Títo quality bait crate sa dajú kúpiť na Trapping Island. Common crate. Tady samé krétky padajú. Zase ďalší quality crate. Quality bait crate. Však samé quality bait crate. Úhor. No, ne elektrický, ale je to úhor. Co je zase toto? Neskáč, rybičko. Ja tady budem chytať dúho. Ja než som ten kľúček chytil, tak mi to trvalo 2 hodiny. Krejtka. OK, už máme ten kľúček, takže ja idem hore za tým týpkem.
snad mi to uzná, lebo ja potom budem musieť asi chytiť asi ešte písonek, jestli mi to nepríjme. Takže pokecám s ním. Oh my god. Ja som otvoril The Depths. Oh my god. Ja som v The Depths. Jeda parkour. To co? Čo sa stalo? $2000. Ja idem pokecať svoj 18 000. Mám 38. Ty brďo. Mohol by som si niečo kúpiť. Toto. Ja tady nemám splnenú bestiári. Vertigu. No nemám, ale chýba mi táto Islandy, ale to mi giftal kamoš. Obama. Ale konečne som v The Depths. Sice to trvalo 31 minút, ale mám konečne odomknutý The Depths. Jestli sa vám toto video ľúbilo, tak zanechte like a odber. A keď dosáhne 500 odberateľov, tak natočím ďalší video o Fish. Ja Fish dosť hrávam, takže keď budem mať na tento kanále 500 odberateľov, tak natočím ďalší video o Fish.